Opravdové zločiny. Vítejte. Ahoj. Přemýšlím, jakým moudrem bychom měli začít, pokud to správně počítám, toto není první díl? Toto by měl být oficiálně první díl vlastně naší nové sezóny podcastu. Máme novou sezónu. Ano. Máme novou sezónu. Takže vítejte. Doufáme, že jste do ní vstoupili všichni pravou nohou, že jste si užili oslav Silvestra a máte všechny končetiny a tak. Ano, a vy, co ho třeba neslavíte, tak doufáme, že i vy jste si ho užili i tak. Toto nepochopení ve tvý tváři, když jsem se přihlásila, že neslavím Silvestra, to bylo hodně znát, ale to bylo hodně znát. Ale já tomu rozumím. Ale já prostě se svýma ušima, já jsem jako drahý pejsek, já se bojím petard. Mě by mohli dávat, jak jsou taky ty plakáty, víš, těch strápených psů a kočiček. Jakože netrapte nás, nebo petarda ale... pro každýho retarda. A tam bych byla já, ale víš, to by si se zmyslili. Ale víš, že v nějakém městě tady v Česku, nevím, kde to bylo, tak v tom městě konkrétně to bylo poprvé, udělali show s dronama, že nechtěli petardy a nechtěli velký ohňostroje, takže tam lítali drony a udělali vlastně ohňostroje, ale pomocí dronů. Hele, ale s tímhle bojovala Praha odjakživa taky, taky se to jako řešilo, že jeden rok byl snad ohňostroj zrušený a tak, ale mě nevadí jako ohňostroj, jako ten ohňostroj, když ho jako odpaluje město koordinovaně, tak jde na nějakou pláň. Bude to prudit ty baráky jako okolo, ale jakoby za 5 minut je po všem. Já se bavím o tom, že první degen prostě v 9 večer na Silvestra ty petardy, co si koupil za 5,50 prostě ve večerce, veme je do té ulice a odpaluje tě je pod bok a odpolujou to tam prostě 4 hodiny, protože to je prostě za mě sorry, ale petardy jsou zábava chudých. To tak... Ty byste dělali víš, kolik stojí? Víš, kolik stojí petardy? To nevím, protože jsem se nikdy nekupovala. Já jsem jednou šla kupovat prskavky a koukala jsem se tam na nějaký ohňostroje. No a... A je to celkem darda. Jakože, aby si fakt udělala hezký ohňostroj, tak tam jako necháš prachy. No to protože, a to je schválně, protože co si máte co dělat ohňostroj před barákem? Nezlepte se, hele, jestli máte jako sídlo, kde máte nějaký pozemek, jako Beckhamovi, tak si dělejte, co chcete. Ale my vždycky vypouštíme s bráchou takový ty, a to nejsou petardy, a to dělá takový to... jak držíte tu tyčku a připadáte se jak čaroděj dobroděj a ono to lítá, tak třeba to děláme. A to je prostě klasika, prostě, že všichni blbouni vylezou a nejhorší jsou, jak to tam hážou. Já třeba vždycky, já vždycky schovám auto, aby nestalo. No a to je druhá věc, že tam máme všichni ty auta a vy si říkáte, tak co se na tebe vezmu. A pak to sleduju z balkónu. A jenom se chichotám. Ale já už jsem vždycky tak nadraná, že to ani nevnímám. Takže... To mě to nepomáhá přepít. Bohužel, pokud máte někdo tinnitus a žijete ve stejném světě jako já, tak si myslím, že to pochopíte. Prostě, takže když budete chtít jako podporu prostě plakátů s pejskama a kočičkama, tak... Je tady ta holka. Jo, ale jenom jsem sama na kočkám alergie. No nic, jak to byla chvilka prostě tady. Prostě krásný nový rok a děkujeme, že jste tu s námi i v tomto novém roce. Tak. Já pro vás mám příběh, který myslím si, že hodně rezonoval médiama, protože je hodně aktuální. A já po zpracování toho příběhu mám jako pocit, že se vlastně všichni bojíme špatných věcí. Jako. Rozvinu tady takovou teorii, že reálně se jako bojíme logicky tmy, hadů, duchů, hadů, pavouků, finančáků, vraha. Rozumíme si, jo? Toho jako zla, ale my jsme se podle mě měli bát toho, že prostě potkáte policajta, na kterého se špatně podíváte a skončíte ve vězení. Jako tak mi to trošku přijde, jo? Pochopíte to. Třeba moje noční mura je, že se někdy najde moje DNA na místě činu. Jako to řešil Jake ve 2,5 chlapa, prostě má strach, že jeho moč se jednou najde na místě činu, bude se děti pomstit prostě učitelka 3 dní, tak nechá tvoji DNA na místě činu. A to už nevysvětlíš, že jo. Já se zrovna čurala někde jinde. Řeč je prosím vás o Kathleen Folby, která takhle, ona se už z dětství teda odnesla velmi frustrující zážitek, protože když jí bylo teprve 18 měsíců, tak její matku zabil její otec 24 bodnými ranami. Nebylo to spokojené manželství. To je jako dobře. Hodně drsný. Ona si to samozřejmě nemůže pamatovat, ale mělo to nějaký následky. Ten otec byl okamžitě zatčen, skončil ve vězení, o tom nic. Ale ta Kathleen skončila v dětském domově. Pak si osvojil manželský pár, kde ale soužití jako rodinný nefungovalo, takže po nějaký době opět skončila v tom dětském domově.
Nezůstala tam teda až do dospělosti, do nějakých 18, ale ujela se jiná rodina a tam dokonce to už jako proběhlo i tak jako hezky, že oni měli v pěstounský péči i holčičku, co se jmenovala Lea Baun, a oni se opravdu jako nerozešli ani po tom, co už v té rodině jako nežili, že se v těch životech jako zůstali jako nevlastní sestry, což je prostě zase hrozně hezký. Škola ji nebavila a tak do ní v 15 letech přestala chodit. No. Jako mladá se pak vdala za Craiga Gibsona Folbiga a to manželství nevydrželo. Dostaneme se k tomu, proč. Ještě než se rozvedli, tak se jim narodili v průběhu toho manželství 4 děti. Ale teď, když se začne jako vyprávět, tak máte jako pocit, jak když vás někdo jako proklel. První dítě, který se jim narodilo, Caleb Gibson Folbig, se narodila 1. února 1989. A od narození měl problémy s dýcháním, což podle lékařů způsobovala laryngomalácie. Ale ta nemoc jako způsobovala sice dýchací problémy, ale neměla ty děti ohrožovat na životě. Nebyla zase tak jako vážná. Je to takový to, že vám to otráví jako život, budete ale muset dodržovat nějaký režim, ale budete s tím žít. Dokonce, jakože se mohlo stát, že by z toho mohl jako vyrůst, jo? Nicméně, Caleb nakonec žil jenom 19 dní. Zemřel 20. února, když byl nalezený bez známek života ve své postýlce. A teď samozřejmě nás napadne syndrom náhlého úmrtí kojence. Děje se to, nikdo neví proč, je to hrozný. Takže vás to samozřejmě poznamená, teď vy jste jako nadšený, že se vám narodí to dítě. A najednou o něj prostě přijdete. No a oni se jako nechtěli, ti manželé, smířit s tím, že prostě je to jako položí, takže se rozhodli snažit se o další mimino a podařilo se jim to. 3. června 1990 se jim narodil Patrick Allen Folbig. A oni už se rozhodli, že jako nechtějí nic podcenit. Takže první 3 měsíce po tom porodu zůstal Craig, ten manžel Kathleen, s ní doma. Aby jim pomohl, aby byl k ruce, aby se o toho synka mohli jako starat. 18. října uložili dítě do postýlky, šli se lehnout a toho Craiga vzbudil křik jeho ženy z dětského pokoje. On doběhl do toho pokoje, Kathleen stála nad postýlkou, vyděšená, že teda malej Patrick nedýchá. Craig začal s nějakou resuscitací, přivolali záchranku, ta odvezla Prcka do nemocnice a tam lékaři přišli s diagnozou, že má epilepsii a kortikální slepotu. A což teda je samozřejmě závažný onemocnění, ale dali ho dohromady nějakým způsobem, vrátili se zpátky domů, dávali na něj pozor, přesto o 4 měsíce později Patrick zemřel na záchvat. Takže 13. února 91 ztratili další dítě. No a aby přišli na jiné myšlenky, tak se rozhodli změnit prostředí a odstěhovali se do jiného města. Vypadalo to, že to je jako dobrý nápad, protože samozřejmě, ať žijete kdekoliv, tak máte nějaký jako okolí, který vnímá, že se vám narodí dítě, vnímá, že o něj přijdete. Já si třeba pamatuju, že jsme měli v baráku, když jsem byla u rodičů, sousedy a jim se taky, že přišli o miminko, když bylo fakt jako malinkatý, já jsem byla ještě jako malá, jakože nepamatuju si, jako bylo to těsně po tom narození a vím, že dokonce měla jako pohřeb a bylo to takový, jako, a že to bylo hrozně jako smutný. A pamatuju si to do teďka, tím si říct, že to vaše okolí, i když to nejsou vaši příbuzní nebo známí, to vnímají. Mluví o tom, vy máte pocit, že na vás koukají, musí vám to být nepříjemný, teď nikdo neví, jak vám přistupovat, teď vám ty děti zemřely už 2, takže samozřejmě spousta lidí jako už pak řeší spoustu drbů, ne každý je jako úplně fér. Takže se prostě rozhodli odstěhovat, což prostě mi přijde jako docela dobrý nápad. A může to být jako osvobozující, v jistým slova smyslu změníte prostředí. A jim to vyloženě prospělo. 14. října 92 se jim narodila dcera Sara. Sara Kathleen Folbig teda, celým jménem. Jakože plodní byly obrovsky. To jo. To jako jo. Bohužel teda, no jo, Sara zemřela v pouhých 10 měsících 29. srpna 93 a opět bez zjevné příčiny. Takže se manželé rozhodli znovu přestěhovat a zkusit znovu štěstí. To přece už není možný. 7. srpna 97, to znamená 4 roky po tom, co zemřela ta Sára, se jim narodila Laura Elizabeth. Ta se dožila 18 měsíců.
než zemřela 27. února 1999. No. Samo o sobě strašný. Jakože přijdete o 4 děti. Takže teď si nesete nějakou jako tu tragédii v sobě, nějak se s tím srovnáváte. Přijít o jedno dítě je katastrofa. Oni přišli jako o 4. O 4 děti. A teď nastala hrozně zvláštní jako věc, kdy ještě v tom roce 99, kdy zemřela ta Laura, tak přišel Craig s obviněním, že podezírá Kathleen, že má na svědomí smrt těch dětí, a obrátil se tak vlastně proti nejbližšímu člověku, který s ním v tom zármutku jako byl. Mm-hmm. Nahlásil to na policii, kam jako přišel a řekl, já mám prostě podezření, že moje žena zabila všechny naše děti. A v dubnu 2001 byla Kathleen skutečně zatčena. Teď to přijde. Soud začal v roce 2003, trval necelý 2 měsíce. A samozřejmě u toho soudu byly vyslýchaní spousty jako známých, příbuzných. Ona měla nějaký kamarádky, oni jako rodina, že jo, měli nějaký známý. A všem přišlo jako hrozně divný a neuvěřitelný, až v podstatě, že by jako ona byla schopná zabít všechny svoje děti, jako v rámci nějaký jako frustrace, protože ta žaloba přišla s tím, že je měla udusit ve spánku, což je čin samozřejmě, který se dá velmi těžko dokázat. A navíc může být jako zaměněný se syndromem náhlého úmrtí kojence. Že jako těch dětí už bylo jako moc a už je to vlastně podezřelý a do toho ještě podezírá vlastní manžel. A ten žalobce se opíral o takzvaný Meadow zákon, který já vůbec neznala do téhle chvíle, který v tom konečném důsledku sehrál v tom případu klíčovou roli. A ten zákon je strašně zajímavý. Já jsem se o něm něco hledala. Nepochopíte. Zákon je pojmenovaný po britském pediatrovi Roy Meadowovi, který byl svýho času považován za jednoho z nejvýznamnějších britských pediatrů vůbec. Ale zároveň byl teda bezesporu jedním z nejkontroverznějších. On totiž tvrdil, poslouchejte dobře, že pokud dojde k úmrtí dítěte v postýlce, je to velmi vzácný jev, nebojíme se o tom, že tě spadne. Jo. Že opustíš se, že rodes, je to blbý. Mm-hmm. Ale prostě, když z ničeho nic prostě zemře, je to velmi vzácný jev, který lze jen těžko vysvětlit přirozenými příčinami. To se týká i toho syndromu náhlého úmrtí kojence. Může se to stát, jo? Pokud v rámci jedné rodiny dojde k jednomu úmrtí, je to tragédie. To je znění toho zákona, mm-hmm. jo? Dvě úmrtí jsou podezřelá a tři už jsou vražda, pokud se neprokáže opak. Ten Meadow se při svých tvrzeních opíral o statistiku, což teda jeho kritici, který se věnovali statistikám, on byl pediatr, jo? Nebyl to jako, že já bych se teď pustila do matfizu, mm-hmm. aby jsme pochopili, jakože, jak to bylo rozdílný. A ty statistici tvrdili, že ty jeho výpočty jsou naprosto nesmyslný. On počítal nějaký, jakože, když zemře tolik dětí, prostě na tolik obyvatel a víš, a bral nějaký jako případy, které už proběhly a dělal z toho prostě nějaký jako rovnice, ale prostě, že ty výpočty byly jako chybný. Mm-hmm. Ze statistického hlediska byly prostě chybný. Ten Meadow byl v roce 2005 dokonce vyškrtnut z lékařského registru Všeobecnou lékařskou radou. Prý podával pro svá tvrzení zavádějící důkazy, což mohly být ty statistiky. Proti rozhodnutí rady se odvolal a v roce 2006 mu byla u soudu v Londýně licence opět obnovena. A on teda kromě těch čísel přišel i s lékařským pohledem na celou věc. A on to vysvětluje tak, že ve většině případů, kdy matka zabije své dítě, se jedná o nějaké volání po pozornosti. V některých případech i otec, jo? Ale teď se bavíme jako o matce, protože tady řešíme matku. A opírá se o takzvaný Munchausenův syndrom. Nebo Munchausenův syndrom. A my jsme tady o něm mluvili. Je to situace, kdy rodič cíleně ubližuje svýmu dítěti, aby působilo, že je nemocný, přestože je zdravý. A on tak jako zbuzovala lítost u toho svého okolí, protože je přece jako přivázaný k tomu dítěti, o který se musí chudák starat. Což je jako jedna věc, která ty lidi vede k tomuhle chování. A druhá potom může být, že
Ne, že chcete zbuzovat lítost u toho okolí, ale že potřebujete, aby to dítě na vás bylo závislý. Mm-hmm. Tak či tak mu cíleně ubližujete a nezřídka to pak končí smrtí toho dítěte. Samozřejmě se to velmi špatně prokazuje, protože to dítě tím, že mu ty rodiče dávají třeba nějaké léky, které mu jako škodějí, tak už s ním k tomu lékaři přijde a to dítě už má prostě projevy nějaké nemoci. Takže a ten lékař neví, že mu ten rodič cpe něco, co mu jako ubližuje, nebo že ho něčím tráví, nebo něco takového. Takže když pak ten potomek zemře, tak tím, že byl jako před tou smrtí nemocný, tak vlastně se tomu nikdo nemůže divit, protože je to logický následek. Mm-hmm. Pamatuju si, že Zona, ty si tenkrát zpracovala ten příběh. Ano, tý holčičky. Že ten syndrom jako skutečně existuje a zakládá se jako na nějakým jako reálným podkladu, se podařilo dokázat díky tomu, že u rodičů, který přišli podezřelí třeba těm lékařům, tak se instalovaly na tady nějaká normálně kamery a existují videonahrávky těch rodičů, který opravdu těm dětem ubližovali. A nejenom rodiče, můžou to být třeba chůvy, jakože potřebujete třeba, aby na vás to dítě bylo závislý a tak, protože jenom s váma je mu líp a tak dál. A o tenhle ten syndrom se ten medou opíral v tom zákoně, že reálně vám může jedno dítě zemřít na syndrom náhlého úmrtí kojence, ale když jsou ty děti prostě tři a neprokáže se, že byly nějak nemocný, tak můžete být jako v vozovkách jako psychicky nemocný a těm dětem jako ublížit cíleně. Jenomže jako brát to jako precedens, jak se ukázalo, je strašně nebezpečný a může to zničit jako život nevinným lidem, který skutečně zažili jako tragédii v podobě toho, že jako přišli o to dítě. Dám příklad. Jo. Na základě tohle zákona byla odsouzená v roce 1993 dětská sestra Beverly Elliot, která měla usmrtit 4 děti a 5 dalších zranit. V roce 1999 skončila ve vězení advokátka Sally Clark, která měla údajně zabít své 2 syny. Byla propuštěna po 3 letech, kdy se podařilo prokázat, že ty děti opravdu zemřely z přirozených příčin. Její jméno bylo očištěno, ale ona se nikdy z pobytu ve vězení nevzpamatovala a v roce 2007 spáchala sebevraždu. Bože. No, protože přijde o 2 děti a skončí v kriminále za něco, co neudělala. Víš, jako to musí jít na tu psychiku, tak strašně nesmyslný. A tahle ta, vlastně ten precedens se vztahoval i na to, že se třeba děti odebírali z rodin, protože bylo podezřelý chování těch rodičů nebo projevovali nějaký jako příznaky nějakých jako nemocí a když měl někdo jako podezření a přijdeš s tím, že no, medou v zákon, tak když si třeba narazila na soudce, který se tomu moc nevěnoval nebo nad tím třeba tolik nepřemýšlel, tak spousty dětí byly v průběhu let odebrány rodičům, protože to někdo vyhodnotil jako rizikový. Což samozřejmě, když je, tak je to v pořádku, ale prostě brát to jako, že to tak je, v každém případě je špatně, že jo. A až po roce 2003, kdy někdo začal zpochybňovat toho Medova, tak proběhly spousty soudů, který přezkoumávali ty případy a opravdu se to rušilo jako ve velkém, ty rozhodnutí. Hmm. Ale to už jsou věci, které jako ty děti byly třeba x let z té rodiny a už tě to poznamená, ty rodiče se třeba rozvedou a už to jako zničilo celý rodiny, protože prostě jsme se řídili tady jedním pánem. No a tady o Medova se teda opírala i žaloba, která šla proti Kathleen. Obhájci teda celou dobu tvrdili, že oni si předvedli k výslechu i záchranáře, kteří přijeli potom volání, i členy nemocničního personálu, že prostě ta Kathleen se chovala jako reálně opravdu vystrašená matka, která je v hysterii jako o svý dítě, že to jako opravdu bylo jako reálný. A co pak byla jako spornej, byl sporný moment, byly Kathleeniny deníky, který měl objevit ten Craig, ten její manžel, a na základě těch deníků jí právě obvinil, že zabila ty děti, že z těch deníků jako vyplývá, že jim chtěla ublížit. A ty deníky nejsou nikde zveřejněný samozřejmě, ale ta žaloba jako přečetla ono totiž, to je jako když vlezete někomu do mobilu. Jakože spoustu věcí pochopíte jinak, než byla myšlená. No spíš když co chceš, když tak, chceš, aby to z toho vyplývalo, oni, tak jako, to z toho ano, vyplývá. Oni přečtou nějaký útržky z toho deníku, nikdo to tam nečet celý. Jo, ale na základě těch deníků, jako, že to vyplývá, že tam měla nějaký třeba temný myšlenky, cokoliv, že oni se s ním vlastně snažili udělat jako frustrovanou ženu, která ty děti jako nemohla vystát.
A ta obhajoba zase vytáhla jiný části, kde ona teda jako působila opravdu jako milující, jako matka, která prostě se svěřuje prostě na papír. A i ty rodinní příslušníci jako tvrdili, že byla milující matka, že tomu prostě nevěří, že když třeba žena trpí porodní depresí, jak to prostě poznáte, má to nějaké jako příznaky, prostě tak je smutná, nějak se jako chová, ale že to se vůbec nedělo. Že by si toho přece někdo všimnul. A ta vlna té solidarity s tou Kathleen byla opravdu velká a obrátila se proti tomu Craigovi, který před ten soud jako dohnal. A on se dokonce tak stáhnul, že pak už jako nechtěl ani vypovídat a chtěl stáhnout celý to obvinění a žádal nový proces, jenomže už prostě bylo pozdě, už ta mašinérie jako jela si svým životem, takže on se úplně stáhnul do ústraní a evidentně mu jako došlo, co proved. A už ale bylo jako fakt jako pozdě. Nicméně nikdo toho soudu nedokázal z lékařského hlediska prokázat, že by ty děti zemřely třeba cizím zaviněním. Ale přesto všechno byla teda Kathleen shledána vinou ze tří vražd, jednoho zabití a jednoho ublížení na zdraví. 24. října 2003 byla odsouzena ke 40 letům vězení s možností požádat si o podmínečné propuštění nejdříve po 30 letech. V roce 2005 se odvolala. Soud jí zmírnil trest na 30 let odnětí svobody s možností podmínečného propuštění po 25 letech. Jakože žádný šlágr. No, ale navíc ještě teda ona tím, že byla považovaná za matku vražetkyni, tak musela si ten trest odpikávat v ochranné vazbě, aby ji nikdo neublížil, že jo? Protože samozřejmě tak co s ženskýma a zabít 4 děti ti nedělá úplně dobrou pověst. A oni si ji snažili víceméně jako chránit, ale nakonec v roce 2021 ji opravdu nějaká vězeňkyně jako napadla. A byla na tom docela zlá, ale dostala se z toho. A teď se trošku vrátím. Zlomovým v celém případu se totiž stal rok 2011, protože tenhle ten příběh o té Kathleen a hlavně o tom, že se opíral o ten Meadowův zákon, tak jako zajímal spoustu odborníků, kteří se věnují těm dětem a prostě vědě a řeší tady ty úmrtí. A v roce 2011 vydala profesorka práv Emma Carley v knihu, kterou nazvala Vražda, medicína a mateřství. A v ní rozebírala mimo jiný právě Kathleenin případ. A ta kniha vzbudila hrozně velkou vlnu zájmu. Takže se veřejnost zase začala jako ptát, začaly se pídit po nějakých detailech a začalo se opět řešit, jestli ta Kathleen je skutečně vražetkyní, za kterou ji jako považujou. A do případu se vložili noví odborníci, který prostě nový oči, že jo, vidí jiný věci. Podrobně prošli pitevní zprávy těch dětí, vzali v potaz i popis těch událostí, nebo ty lékařské zprávy, jako když ty děti chodili k doktorovi a tak. A v roce 2018 zveřejnili svoje závěry, podle kterých měly dvě dcery Folbigových vzácnou genetickou vadu, která mohla způsobit smrt. Konkrétně Laura trpěla navíc myokarditidou, tedy zánětem srdce, který sám o sobě by stačil k tomu, že prostě jako mimino můžeš zemřít. Synové měli zase jinou genetickou mutaci, ta způsobovala silné epileptické záchvaty, které sami o sobě mohly člověka zabít. Navíc z pitevních zpráv dětí nevyplývalo, že by existovaly nějaké důkazy o dušení, takže vědci začaly být na poplach, protože začali novináři psát o tom případu, jako o možným největším justičním omylu v historii Austrálie. Kathleen měla tým právníků, kdy teda to složení byla právnička její kamarádka Tracy Chapman a pak právník René Rego, který já jsem našla v jednom novinovém článku, že pracovala pro Bono. Mm-hmm. Nevím, jo, ale no a oni se rozhodli spojit opravdu jako s ESAma v tom oboru, že jako jestli chtějí tu Kathleen dostat ven, musí mít jako všechny karty v ruce. Takže oslovili Johna Shayna, prezidenta Australské akademie věd, australského imunologa a nositele Nobelovy ceny Petra Dohertyho a nositelku Nobelovy ceny Elizabeth Blackburn. Ti všichni dostali ty podklady a všichni se k případu vyjádřili a přiklonili se ve svých průzkumech teda na stranu Kathleeniny neviny. Oni totiž dokázali zpětně vyzkoumat DNA těch dětí, takže prostě a tím, že ta doba šla hodně dopředu, tak z toho dokážeš jako z té krve extrahovat spousty různých genetických mutací a odchylek a tak dál. Takže opravdu jako zjistili, že ty děti trpěly velmi vzácnýma mutacema, které způsobují prostě nějaké jako vady, které nejsou slučitelné se životem.
Jediný, kdo teda se tomu bránil, furt byl soudce toho původního případu, který prosím vás v nějaký jako 500 stránkový zprávě napsal, že nemá důvod jako spochybňovat její vinu. Tak ono je pravda, že už pak už nemůžeš jako cuknout asi, jakože si stál za svým. A oni teda podali odvolání, který bylo ale v březnu 2021 zamítnuto. Mm-hmm. Přišli jako s novýma důkazama a v ním to zamítli. Ale tím, že opravdu za tou Kathleen stály jako ESA svýho oboru, tak se o tom opravdu hodně mluvilo. A nakonec se rozhodla guvernérka státu Nový Jižní Wales, Margaret Beasley, uplatnit královskou výsadu milosrdenství. A omilostnila Kathleen. Jenomže to je jako, když tady dostaneš samozřejmě milost, že jo, tak ty jsi jako propuštěná. Ale pořád seš jakoby vinná, jestli mi rozumíte. Takže ta Kathleen podala znovu odvolání a 14. prosince roku 23 byl její rozsudek opravdu zrušen. To je nedávno. Takže je očištěná. To je podstatný. A ten René Rego, ten právník, uvedl, a teď se nám tady propojou další případy, protože hele, jako oni ji pustili, ale sedíla 20 let. Umřou ti 4 děti a sedíš 20 let. Jakože ty vole. Mě by teda i půl roku poznamenalo na tož 20 jako, let. Promiň, jako neuděláš že vůbec nic. Něco mi říká, že s ex-manželem asi nenašli společnou řeč už nikdy. No. Ale ještě tě zmlátí ve vězení, protože si myslíš, že seš vražetkyně jako dětí. Možná pochopím frustraci toho manžela, který mu pak jako došlo, co spáchal. Jakože ta bolest musí být obrovská, zaslepí tě to. Pochopím asi spoustu věcí. Ale jako kdo ti vrátí to, že ti prostě umřou 4 děti? Nejhorší věc na světě, prostě přežiješ svoje děti 4krát. Tak ona hlavně byla chudinka v různé situaci, že přišla o ty děti a pak ještě o svého nejbližšího člověka, toho manžela, že ona ztratila v podstatě úplně všechno, na čem někdy záleželo. A že to pak je prostě z tebe udělají vražetkyni a strávíš 20 fucking dlouhých let. To je strašný. Jako to je odporný. Ty vole, víš, jako, jak se tohle jako stane? No nic, každopádně teda ta její právnička se rozhodla od vlády požadovat náhradu škody za její pobyt ve vězení. A není zatím teda jasný, protože samozřejmě je to úplně čerstvý, kolik by mohla dostat. A novináři se opírají třeba o příběh Lindy Chamberlain, což je Australanka, kterou jsme tady řešili, pes Dingo, že jo? Že unesl to dítě a ta byla odsouzená za vraždu svojí dcery v roce 82 a o 6 let později byla propuštěna s tím, že teda to dítě unesl pes Dingo, jak původně tvrdila, a dostala od australské vlády v roce 92 1,3 milionů australských dolarů, to znamená 872 tisíc amerických dolarů. Takže se to, jako nevím, jestli se to počítá podle let, nebo ale to bylo v jiném roce a seděla 6 let, ne? Ještě samozřejmě byla jiná měna, no, jako, nebo jakože teď je jiná doba a 20 let, halo. Takže já jí přeju, že peníze nikdy nejsou schopny vyrovnat to, co ona si jako prožila, ale aspoň ale tady při tom všem. Ale sedřeje všechny z kůže. Jako, ať má jednoduchý život, když už nic, protože tohle je strašný. A kolik je teďka? Kdyby ona se narodila? Počkejte, já jsem to tady zavřela. Já jsem to tady zavřela si zase, samozřejmě. A víš, jestli ještě je třeba schopná, že bych jsem chtěla říct, že bych jí přála, aby třeba měla jako no, dítě, které by bylo zdravý, no, se kterým by to vyšlo a to už asi nestihne. To už asi nestihne, no. Se bojím. Přijďte, já ale to i kdyby jí bylo 25, jo, že by stihla 4 děti, no, do 25, tak vylezeš, to je náročný, ale tak vylezeš a je ti jako 45. No, to by ještě šlo. Ale no, ale musíš si taky najít chlapa, který ti ho udělá. To taky zabere třeba rok. Hele, je 67. ročník, takže je 56, no tak to už je pase. Tak to ne. Jakože chudák ženská teda, ale ta dostala nandáno jak blázen. Fuj, taj byl. Jakože čeho jste se dopustili na téhle paní, je neuvěřitelný. To je hodně drsný. Huf. No, náročné. Náročné. No. A já pro vás budu mít něco trošku záhadného. Máme záhadičku. Jakože možná duchová, tak tam budou. Možná. Tak se těšíme. Jo. Jsme zpátky a ještě než začneš vyprávět svůj záhadný příběh, ano, tak já jsem vám chtěla jenom říct, že občas se jako
ptáte třeba na nějaký starší příběhy, který jsme tady dělali, a od někoho z vás mi přišel dotaz na Stevena Averyho, jestli nemáme nějaký novinky. Mm-hmm. Protože poslední update byl takovej, už to bylo před 100 lety, kdy Kathleen Zellner na svém Twitteru zveřejnila nějaký nový informace o tom, že tenkrát sehnali toho poslíčka, co rozváží ty noviny, který měl potvrdit, že teda jiný příbuzný byl s tou Terizou Halbach, kterou zavraždili. A v podstatě se jim ale nepovedlo otevřít ten případ. A já jsem googlila a zjistila jsem. Mám pro vás, jako je to takový jako danajský dar trošku, jo, tato informace. Protože Stephen Avery a jeho synovec Brandon Dacey teda si odpikávají do životí, pro připomenutí. Kathryn Zellner je ta supí žena, která ano, se rozhodla zastupovat. Jasně. No a teď se vložili další filmaři, protože my jsme všichni čekali, jestli nebude třetí série Making a Murderer na Netflixu. Ale vložila se do toho, prosím vás, politická komentátorka a aktivistka, už to samo o sobě je takový trošku... Bude hodně aktivní. Candace Owens natočila minisérii o Stevenu Averym a o celém tom příběhu. A jmenuje se to Odsoudit vraha v češtině a v angličtině je to Convicting Murder. No ale teď samozřejmě, chcete to vidět, takže pátráte, kde to najdete. Mm-hmm. Je to, já to prostě... Takže kolik kde to je? Ještě bude streamovacích služeb, který prostě nemáme? Daily Wire Plus. Odmítám nevím, už. Neznám. A prosím vás, až to funguje tak, že já jsem si hledala, že bych si to jako pustila. První díl je na YouTube. Jako oficiálně. Zadarmo. Mm-hmm. Jo, Convicting Murder, má to 45 minut, můžete si to pustit. No ale pak to funguje tak, co jsem pochopila, že vy jako na Twitteru si dáte jako odběr toho Daily Wire a ono vás to pustí, dá to nějaký celý komplikovaný. Já to ještě jako prostruju, já jsem mm-hmm. tu informaci jako hledala, když jsme šli točit, protože jsem si říkala, že by bylo zajímavé, kdyby bylo něco nového o Stevenu Averym, protože prostě je to můj jako favorite příběh tady. No ale... Co chci říct, možná nám nemusí být to, že to není až tak jako dostání lehce, třeba to někam prodají jako do nějaký větší platformy streamovací, protože Candace, která to natočila, tak se k tomu postavila tak, že jako měla pocit, že vlastně tam nebylo ukřivděno jenom tomu Stevenovi, že ten jako vlastně sedí právem. Je to takový, nebude to asi nestranný dokument. Mm-hmm. Takhle bych to chtěla říct. Protože jednu z hlavních rolí tam má Tom Fassbender, což je bývalý agent policejní, který se podílel na tom případu a byl jedním z důležitých lidí, který jako přispěli k odsouzení Stevena Averyho. A v jeho očích jako vylezl z toho dokumentu na Netflixu špatně. No tak na tom Netflixu samozřejmě ta policie vylezla jako parta vidláků, kterou prostě naštval Steven Avery a šel za to sedět. Jako když to řeknu v kostce. Mm-hmm. A teď dostávají právě jako víc prostoru ty lidi okolo toho případu. Mm-hmm. Protože na tom Netflixu to bylo celý jako o tom Stevenovi, že jo, mluvila tam ta maminka, ten tatínek, oni časem jako chátrali, bylo to takový jako hodně jako vlastně smutně jako postavený, protože mě stáhli, on byl v tom vězení. No a ona s producentama, a já si musím kejchnout. V pohodě. Já jsem si kýchla už minule. Je to pravda, fakt to natočili. Já jsem si myslela, že kýchám jako princezna. No, ježišmarja. No ne, ale právě ne. Minule jsem si kýchla a tak jsem to poslouchala nějak, jakože jsem kontrolovala díl. Kecáme, ale se ráda poslouchám. Všichni kýcháme jako idioti, prosím tě. Všichni kýcháme jako chlapi. No nic, tak doufám, že jsem se nikdo nevyboural. Každopádně, prostě... Mám z toho pocit, že tahle ta minisérie má jako napravit reputaci lidí, kteří na tom případu jako pracovali a spíš jako ukřivní Stevenu Averymu, protože ti producenti tvrdí, že Netflix neukázal všechny přestupky, který on za svůj život napáchal. On toho tam měl už jako víc, neměl úplně čistý trestní rejstřík, to víme. Takže toho bylo jako víc a že vlastně by to chtěli ukázat jako popravdě. Jo. Ale mě to prostě z těch jejich slov jako vyznívá, že to není úplně nestranný.
Ale samozřejmě stejně tak může říct ta policie, jako ten Netflix dokument taky jako pro tu policii nevyšel úplně dobře, ale jestli byl anebo nebyl nestranný, my nedokážeme posoudit. Tak třeba by to jako přineslo rovnováhu, ale tak či tak to nepřinese nic nového. Tak jestli máte tuto 1008 platformu, na které můžete sledovat filmy a seriály, tak nám dejte vědět. Daily Wire Plus. Vůbec nevím, já prostě vůbec nevím. Budeme platit 4,5 tisíce korun měsíčně, ale budeme se koukat na jeden seriál na každé platformě. Už podle mě platíme a vůbec nevíme, co to... Jako, já třeba nechápu, co dělali lidi dřív. Jako, mě se, a já jsem teďka, jsem si ještě zaplatila, my jsme neměli jako televizi a používali jsme jenom tady ty všechny platformy a teďka jsem zjistila o Vánocích, že vlastně nemám kde koukat na pohádky, protože mě nebaví pohádka na, jako třeba na nějakých jako platformách, nějaký Netflixy, Disney, HBO, prostě nechci, já to chci mít v televizi, takže jsem si ještě musela zaplatit televizi. Jako ne, že jsem si koupila úplně novou televizi. No ne, ale protože samozřejmě v té televizi to má úplně jiný feeling, když tam ty reklamy skáčou co 10 minut. Ale je to tak, je to jako je to plus, tak. Ale je to tak, a když to dáš v televizi, má to prostě úplně jinou chuť. Jo. No, tak. No takže tolik Steven Avery, ale prostě nic novýho evidentně v jeho případu jako není. Budeme se za ním zajet asi. Asi jo, podívat. No a já pro vás mám dneska příběh, který jsme tady ne, že neměli, ale to, jakým způsobem dopadli vraha, tak je doslova nadpozemské. A budeme tady trošku i duchařit. Ale nebudou to žádný jako konspirační teorie. A myslím si, že i lidi, kteří nevěří na nějaký nadpřirozeno, paranormální jevy, duchy a podobné věci, tak možná teďka budou mít trošku brouka v hlavě. No mně bylo řečeno, že mám dávat pozor, protože prostě to bude opravdu zajímavý. Takže já dávám pozor. Takže budu mluvit o ženě, která se jmenuje Teresita Bassa a budeme jí říkat Terry, ať se do toho nemutáme. Terry se narodila v roce 1929 na Filipínách do početné rodiny a ona už od malička měla jednu obrovskou vášeň a to byla hudba. Protože její rodiče jí k hudbě celý život vedli, stejně tak jako její sourozence a ta Terry se nejvíc zamilovala do hry na klavír a byla v tom fakt výborná. A já teda nevím, jestli to víte, ale jako za mě jsou Filipínci jako jedni... Tam prostě, když půjdete do karaoke baru, tak tam bude Celine Dion vedle Beyoncé. Já sleduju různý jako TikTokový videa a právě na mě skočila jedna filipínská holčička a v rámci toho jsem narazila na další videa. A jako to, co na těch Filipínách ti lidi předvádí, to je nesmyslný, to jsou tak nadaní lidi a vlastně se to nikdy neučili a mají prostě od Boha dár, takže tam to jede. A ona v tom teda byla strašně dobrá, do toho v sobě objevila svůj další talent a to bylo komponování hudby, takže tady ve volném čase hrála a komponovala, ale bohužel na Filipínách nebylo zrovna moc příležitostí, jak tady ten svůj potenciál využít. A ona se samozřejmě snažila najít práci, která by bavila a chtěla být třeba učitelkou hudby nebo v divadle působit jako klavíristka, ale bylo to hrozně náročný a nikde se neuchytila, i když teda byla neskutečně šikovná. A tak teda nakonec došla k tomu, že Filipíny nejsou úplně ideální místo, kde začít tu kariéru a jenom upozorním, že předtím nikdy jako necestovala po světě. Ona žila jenom na těch Filipínách a maximálně, já si myslím, že nebyla jako nikde, ale maximálně by se odskočila do Číny, jo. Ale nikde jinde nebyla. A ona se rozhodla, že si našetří peníze. U toho jsme, to jsme u dalšího bodu, že na těch Filipínách není třeba taková životní úroveň jako u nás. Na mě někde vyskočilo, že průměrná mzda je tam v přepočtu na naše nějakých 13 000 korun a to jste ještě jako hodně bohatý Filipínec. Takže si musela fakt našetřit hodně peněz a koupila si letenku, měla něco do začátku a odletěla do Chicaga. Jako já bych neodletěla sama do Chicaga, protože jsem posera. A to jsem byla na spoustě místech a doufám si říct, že vím, jak to někde jako chodí, ale takhle se zvednout z Filipín jako poprvé v životě a bude do Chicaga klobouk dolů. Když jí bylo 30, tak se tohle všechno stalo. Ona měla teda našetřeno, vydala si na to dobrodružství, ale měla chudinka trošičku zkreslený představy o tom, jak to bude probíhat, protože podle mě si myslela, že to bude takový ten americký sen, že tam přijedete, všichni tam na vás čekají, všichni po vás budou házet dolary a budete slavní a úspěšní, ale to se nestalo. Ale po pořadě. Ona si tam našla nějaký kurz na vysoké škole, nebo konzervatoři spíš. Ona ten kurz dokončila, takže to brala tak, že má papír a glejt na to, že je dobrá hudebnice a všichni ji budou chtít. Ale tak to samozřejmě nebylo, protože v Chicagu je konkurence obrovská a je tam spoustu dalších šikovných umělců a hudebníků. A ona musela prožít strašný šok, protože tam fakt jela s tou ideou toho, že přijede, půjde do prvního divadla
a oni ji vezmou a dostane práci, nebo dostane práci na nějaké konzervatoři, nebo na nějaké základní umělecké škole, ale to se nestalo. Takže z toho byla ze začátku celkem jako smutná a musela si najít jinou práci, než chtěla, protože samozřejmě se v té Americe musela nějak uživit. A našla si práci v nemocnici. Tam, prosím vás, zůstala několik let a během toho jenom nedělala, prosím vás, zdravotní sestru, na to neměla vzdělání, ale když máš třeba sanitární sestru, je tam spoustu dalších profesí, které jsou potřeba, tak dělala v té nemocnici a mezi tím se snažila uchytit v tom hudebním světě, ale vždycky šlo o nějaký nárazovky, že třeba, když se u nás rozsvěcuje strom, tak tady by třeba hrála tam, nebo by složila muziku pro to rozsvěcování, ale byla to vždycky jenom taková nárazovka a nebylo to nic pravidelného. A ona si řekla, že na to teda půjde jinak a rozhodla se, že nastoupí na vysokou školu a udělá si titul. A oni ji do té školy přijali. Ona to dostudovala. Nezapomínejte na to, že neměla žádnou finanční podporu od rodičů. Takže do toho chodila pracovat do té nemocnice a během toho studovala vysokou školu v zemi, kterou absolutně nezná. Ona to teda dokončila. Na té škole si našla nový kamarády a vlastně, když jsme u těch kamarádů, tak ona byla hodně oblíbená v kolektivu. Ona byla jako miloučká, přátelská, taková i jako loajální, že jste si jí mohli svěřit s čímkoliv a všichni jí měli rádi. A ona, jak ten titul dodělala, tak na sebe byla strašně pyšná a teď v ní to jako nabylo ten pocit toho, že už to, že má ten titul, tak v podstatě ona pro sebe dokázala to, že je v té hudbě dobrá. A to jí v podstatě jako na nějakou dobu stačilo, ale samozřejmě pořád nepřestávala s tím, aby si našla nějaké uplatnění. Například začala učit malí děti na klavír, ale to fakt dělala za almužnu. Ale jí to bavilo a chtěla to, co umí ona předat těm dětem, a strašně jí to bavilo, do toho chodila do té nemocnice, muselo to být strašně náročný. Myslím si, že na nějaký soukromý život tady nebylo ani pomyšlení a jenom jela a ona měla zajet i jako z rodiny, že byla neskutečně pracovitá, takže jí to asi ani nepřišlo. No ale teď, přesuneme se do 21. února roku 1977. V tu dobu jí bylo 48 let, měla pronajetý byt na okraji města a ten den byli do jejího bytu přivoláni hasiči. Šlo o to, že jeden soused si všiml, že z jejího bytu se valí kouř. Takže hasiči přijeli na místo, utíkali do toho poschodí, kde měla ten byt a tím, že měli informaci, že by tam měla bydlet žena, tak měli samozřejmě strach, aby nebyla zraněná, aby nebyla v tom bytě zavřená a ty dveře byly zamčené do toho bytu. Takže hasiči je samozřejmě vyrazili, vtrhli do toho bytu a v podstatě se jim ulevilo, protože ten byt nebyl celý v plamenech, hořelo vlastně v obývacím pokoji a trošku v kuchyni a byl to typ ohně, který byli schopni dát hodně brzo pod kontrolu, jo? Že všechno bylo uhašené. Uhasili to a okamžitě začali prohledávat celý ten byt, jestli je tam někde ta žena a nikde ji nenašli. A ta žena je tady samozřejmě a nikde ji nenašli. No a jak bylo všechno uhašené, tak si jeden z hasičů všiml, že v tom obývacím pokoji je matrace z postele, vysoká, ohořelá. A oni tu matraci odhodili a pod tou matrací bylo ženské tělo. Byla to samozřejmě Terry a nezemřela, prosím vás, na následky požáru, ale bylo hned na první pohled jasný, že byla zavražděná, protože v hrudi měla zabodnutý velký nůž z kuchyně. Navíc teda byla úplně nahá. Její oblečení, kusy oblečení, protože něco jako to zhořelo, něco bylo ohořelý, se našlo různě po tom obývacím pokoji, což bylo taky hodně zvláštní. A všichni se teda báli toho, že krom teda chladnokrevný vraždy tady půjde i o sexuální zneužití. Bylo teda evidentní, že ten vrah s ní musel ty hadry doslova strhat, protože byly všude. A celý to působilo, že to byl sexuálně motivovaný čin. A nebo taky bylo ještě ve hře, že to mohla být nepovedená loupež, že se tam někdo vloupal a ona bohužel byla doma, celý se to pokazilo a ten zloděj zpanikařil. Ten celý byt, i když byl teda z velké části poničen tím požárem, tak ti vyšetřovatelé důkladně prohledali a to, jestli mohlo jít o nepovedený vloupání, se začalo trošičku potvrzovat, protože tam nenašli třeba žádnou hotovost, jo? Nenašli tam ani moc šperku. Zároveň tam bylo třeba rádio nebo nějaký drahý spotřebiče a to si zase říkali, tak buď byl ve spěchu a vzal jenom něco, anebo
to nešlo o loupežní přepadení, ale máme tady vraha. Tak prostě nevěděli kudy kam. A našli v kuchyni na lednici takový papírek, kde máte napsaný takový to to-do, takový ten to-do list, co prostě musíte udělat. A tam bylo napsaný koupit lístky do divadla na AS. Žádný takový představení, který by se skládalo z A a S, se v tu dobu nikde nehrálo v okolí 100 kilometrů. Začali teda další den okamžitě vyslýchat kolegy, přátelé a rodinu Tétery a ptali se jich samozřejmě, jestli neví, komu by mohli patřit iniciály AS. A nikdo vůbec nevěděl. Žádný jako kluk, se kterým by se vídala, kolega v práci, kamarád nebo kamarádka z Filipín, prostě nikdo. Od všech se dozvěděli, že vedla naprosto spořádaný život, neměla nepřátelé, nikomu nedlužila, neměla partnera, ani s nikým nerandila asi. Prostě nic, co by je mohlo navést k tomu vrahovi. A mezi tím, co vyslýchali všechny tady ty kamarády a kolegy, tak měli vyšetřovatelé výsledky z pitvy. A ta pitva ukázala, že nebyla znásilněná. Což byl zase další otazník, tak proč byla nahá? A ta policie v ten moment byla ve slepé uličce a během tady toho celého vyšetřování se policii ozvala jedna kamarádka od té Terry, nebo spíš kolegyně, a to je takový to, jak vás vyslechne ta policie a vy jste z toho v šoku, že vůbec někdo váš blízký zemřel tak strašně a pak vám za dva dny doteče, ale ona mě přece říká tohle a tohle a jdete znovu na tu policii. Tak to byl přesně tady ten případ. A ona říká, hele, já jsem si uvědomila, že Terry jsem možná s někým vídala, ale nikdy neřekla jméno, ale vyprávila mě o nějakým chlapovi, se kterým jsem tam trávila čas. A nebyla jediná. I ostatní kamarádi to potvrdili, ale nikdo neznal identitu toho muže. A na tu identitu toho muže se nikdy nepřišlo. A plynuly další a další měsíce a ta policie neměla žádného podezřelého, ale jako nikoho. Samozřejmě se ptali i sousedů, jestli neviděli někoho vcházet do toho bytu. Prostě nic, úplně černota. A teď to přijde. Děcka, po půl roce od té vraždy Terry na policejní stanici přišla její kolegyně a kamarádka Remy. Ta Remy přišla s celkem zvláštní informací. Ona jim říká, hele, zhruba týden po vraždě Terry se mi začal zdávat sen. A ten sen je v podstatě na stejným principu, ale mění se ty věci v něm, ale jde vždycky o to, že za mnou přijde Terry ve snu. A teď ti policajti. Je. Yeah. Jaj bože, mamo. Jaj bože, zen. Jo. A ona říká, hele, ona mě prostě jako navštivuje v těch snech a říká, já jsem to od začátku hned neřešila, protože samozřejmě, když vám zemře někdo blízký, tak je naprosto normální, že se vám o něm zdá. Je to naprosto normální, ta hlava je tím zaměstnaná. A takže tomu nevěnovala pozornost. Ale ona za ní do těch snů chodila několikrát do měsíce a navíc za sebou měla nejeden děsivý zážitek. Ona měla manžela. Manžel se jmenuje José, jo? A stala se situace, kdy u toho byl i ten její manžel, kdy ona ležela na sedačce a zdřímla si, on byl někde v kuchyni a najednou ta žena mu přestala odpovídat, ta Remy. Tak za ní jako běžel a on popsal i té policii, že se v ten moment jako třásla a měla zavřený jako oči, pak je otevřela, ale jenom se třásla, vůbec o sobě nevěděla. A on si myslel, že má nějakou vnuční můru, tak se jí snažil z ní probrat. No a ona začala mluvit ze spaní. A řekla, ta Remy řekla, prý trošku změněným hlasem, že můj vrah je pořád na svobodě. Mm-hmm. A tohle pořád opakovala ta Remy dohromady, dokola. A teď samozřejmě José z toho měl husí kůži, jakože co se to děje. A začal jako se bavit s tou svojí ženou v tom tranzu. A, pardon, já jsem se tady vyhodila. Dobře, José. V tom jel. A on říká, no dobře, a kdo seš? A ona, ta jeho žena řekla, že je ta Terry. Ano. A to nebylo všechno. Ona začala mluvit o děsivých informacích ohledně vraždy. Popisovala, co se přesně stalo, jak se to stalo, kdy se to stalo, kdo to udělal. A z úst jeho manželky... Takže řekla i jméno toho vraha? Počkej, vypadlo jméno Alan Showery. A řekla doslova, moji smrt má na svědomí Alan Showery. A její manžel si všecko zapamatoval. Najednou se tady mi probudila. Nebyla si schopná na nic vzpomenout. Ten její manžel se jí jako snažil pomoct, aby si vzpomněla, ale nic to s ní neudělalo. A protože se snažili oba dva jednat racionálně, tak si řekli,
No tak seš chudino z toho celá pomatená, v pohodě, tak ti tady na chvilku posil démon, ale už je to dobrý. Všecko bude fajn, jo? Noční můra. Jenže uteklo pár týdnů a ta Remy měla pořád stejný stavy. A teď chudák Jose, Jose jako poslouchal. A tentokrát to jako probíhalo jinak, když se to stalo jako po tom týdnu, po dvou týdnech jako znovu. Ta Remy opět spala a vypadalo to, že mluví ze spaní. A zeptala se toho Joseho. Vysvětlíš mi, proč jsi nešel na policii? Na toho Joseho, ta spící manželka. A on na tu hru přistoupil a začal s ní jako opět komunikovat a on říká té své ženě ve spánku, ale já přece nemám žádný důkazy a já nemůžu jen tak přijít na policii a osočit někoho z tak vážného činu, jako je vražda. Já prostě nemám žádný důkaz, i kdybych věřil tomu, že si tady teďka s tebou tady povídám. A ona... Důkaz by byl. Nekecej. Jo, hej, tohle nepochopíte. A fakt to není jako vymyšlený, fakt je to real. No. A ona mu řekla, že při své, když ji zavraždil, tak měla na krku nějaký řetízek, nějaký prstýnky a náramek a že když ji našli, tak už je na sobě neměla. A ona tomu Josemu říká, že si je vzal a nejspíš někomu daroval. A on... OK, tak budou nás mít asi za blbce, ale prosím, Remy, už máš ten trans často, už mám z toho trošku husí kůži. Pojďme na tu policii, protože co nejhoršího se může stát, tak vás prostě vyvedou, chápeš? A vy věřte, nevěřte, taky nakonec všemu věřili. Takže šli na tu policejní stanici a teď oni z toho měli hroznou prču, že jo? Protože přijde za váma manželský pár Jose a Remy a začnou vyprávět, že hele, moji manželku tady posedává duch mrtvé kamarádky a řekla mi jméno toho vraha a vlastně jim všechny detaily té vraždy. Ale přeci jen tam byl někdo, kdo se rozhodl to nebrat na lehkou váhu. Byl to hlavní vyšetřovatel. A důvod byl i ten, že oni jako neměli úplně co dělat a nebyli nějak zaměstnaní tady tím případem, tak si řekli, hele, i když to bude hloupost, tak to pojďme zkusit. Za to nic nedáme. Jo? Ten hlavní vyšetřovatel oba dva vyslechl a snažil se je nějakým způsobem pochopit. Nakonec se teda rozhodli, že ten jejich příběh teda prozkoumají a právě jim došlo, tady v ten moment, když byli při tom, ne výslechu, ale když jim to přišli sdělit, že Alan Showery jsou iniciály, které byly na té lednici. AS. Ale nikdo Alana neznal, to byl ten problém. A tak se na něj trošičku posvítili a vyjeli si ho v registru a zjistili následující informace. Jo? Milý Alan pracoval v nemocnici jako Terry. Pracoval tam jako jeden ze správců určitého oddělení, takže kdykoliv se cokoliv pokazilo, on to dostal na starost. Měl celkem zajímavý trestní rejstřík, dvakrát přepadení, vloupání, pokus o znásilnění. A ta policie šla samozřejmě do té nemocnice a promluvili si s jeho kolegou. A ten jim řekl, že se s tou Terry bavil a že ví, že je slyšel, jak se tenkrát bavili, že měl jít opravit Terry televizi. A že to bylo v ten den, kdy měla být zavražděna. Nejspíš, jakože plus mínus. A teď ta policie, OK. Takže šli vyslechnout milého Alana. Promluvili si s ním u něj doma, byla tam u toho i jeho partnerka a oba dva na ně byli hrozně jako milí. Ti kriminalisti přišli fakt jako na čaj, sedli si v obýváku, v klidu si povídali, protože v něm nechtěli vzbudit nějaký strach nebo obavy, že ho podezírají. A ten jeden z vyšetřovatelů si všiml, že jeho partnerka je doslova jako ověnčená šperkama. A oni si vzpomněli, co jim říkali ti manželé na té stanici, že Terry ukradl vrah šperky. Ale což ne. Bylo trošičku k zamyšlení. Ale ne. Jo, ale ne, ale ne. Ty šperky, ale ne. Jo. A požádali Alana teda, aby s nima jel na policejní stanici, že potřebují ještě jako probrat. On jel. Tam na něj policie znovu jako zatlačila o tom, že ví, že v den vraždy jí měl opravit tu televizi. A je to celý nějaký divný. On všechno popíral, ale nakonec se teda přiznal a říká, hele, já jsem k ní opravdu jel, ale nešlo to opravit, tak jsem se na to vykašla, řekl jsem, já si koupím novou televizu a jel jsem za svojí přítelkyní a jel jsem za ní. A oni, a proč jste za ní jel? Vy spolu jako nebydlíte. A byl jako večer. A on říká, ne, já jsem za ní jel, protože jí nefungovaly pojistky a potřebovala pomoc. Na Češ si teda vzali tu partnerku, aby potvrdila celou tady tu verzi, protože to bylo uvěřitelný, ale partnerka říká, počkat, jaký pojistky, já neměla vůbec rozbitý pojistky. Co s pojistkama? Jste se spletli, ne? A oni, OK, bingo, cink, cink. V ten moment změnila policie taktiku a vysvětlili jí, že její partner je možná vrah,
a že potřebují, aby s nima spolupracovala a pomohla jim. A ptali se jí na ty šperky. A oni, prosím vás, nedal vám Alan tady ty šperky, co máte na sobě? A ona, no, já jsem ty šperky dostala v únoru, což 4. února zabili. Mm-hmm. Tady. Já jsem je dostala v únoru, protože na Vánoce neměl peníze a tohle byl pozdní vánoční dárek únorovej, takže dostala všechny naraz. Když jí ta policie řekla, že má na sobě asi šperky ženy, která byla zavražděna a že jí ten prasák ty šperky sundal z těla, až byla mrtvá, tak velice ráda je odevzdala, zbavila se jich a byl tam teda řetízek, prstinky a náramek a Alan byl od té doby podezřelý z vraždy, ale pořád bylo potřeba najít ještě jako víc důkazů, nechtěli to podcenit. Několikrát si ho předvolali k výslechu a asi to na něj byl velký nápor a nakonec se přiznal. Přiznal se k tomu, že opravdu zavraždil Terry. A pokud jde o nějaký motiv, nebo jak to vzniklo, tak on popisoval situaci, že na tom není finančně dobře, že ta práce mu nevynášela, do toho měl dluhy a podobné věci. A on šel opravdu opravit tu televizi. A měl v plánu, že jí tam ukradne nějaký šperky a hotovost. Jo. No, což teda taky jako udělal, ale prý se to zvrhlo, takže ji nakonec musel zabít a aby zmátl tu policii, tak ji vyslíkl do naha, aby měli pocit, že šlo o sexuálně motivovaný čin a pak se chtěla zbavit, tak ji zapálil v tom bytě. Odnesl si ty šperky a pár dolarů a šel. To bylo jako celý. Byl teda obviněn z vraždy a během soudu se teda k vraždě přiznal, ale pak, když bylo další slyšení, tak vzal všechno zpátky a tvrdil, že je nevinný. Trošku mu už plouchalo na maják z toho a tvrdil, že tedy nezavraždil, což samozřejmě víme, že tak nebylo. Dokonce u soudu vypovídali její rodiče, protože tam dali ty šperky, které dostala i ta jeho partnerka tam proti němu svědčila. Oni tam vytáhli ty šperky a vlastně ta rodina potvrdila a měla i fotky, kde ta Terry je má ještě tenkrát na Filipínách, že to byly nějaké jako šperky, ke kterým měla citový vztah. A bylo na 100% jasný, že to prostě udělal Alan. On byl teda nakonec shledán vinným a odsouzen na 14 let. A protože Alan sekal dobrotu ve vězení, tak si odseděl 4 roky. Ne, oni mu to zkrátili. To není ani půlka, ale ne. To je čtvrtina trestu. Oni mu to... Ano, oni mu to zkrátili. A teď mě vysvětlete. Podle mě měl Alan ještě nějaký šperky, ať ho uplácel. Můžete mě vysvětlit, tak je tohle sakra možný. Jako ta Remy s tím Chosem v životě toho Alana neviděli. Jako nikdy. Nikdy. Půl roku ticho po pěšině. A paní se zdávají půl roku sny. Ta podle mě chudá, který už nevěděla, jak to říct. Ale to je game changer úplně, jakože... Jako promy. To je něco jako Minority Report, tak měla jako tu kuličku, jak ti vyjede dopředu ten zločin. To by bylo, chápu, že by takovouhle jako... Kdyby měl někdo takovouhle schopnost, tak to je nějaký ten seriál Mentalista, ne. Jo. Ne, vědma, taková ta ženská, co se, podle mě se do ní převtělovaly ty mrtvý duše a ona pak naváděla tu policii, jaká blondýna. Bylo to něco takového, nebylo to herecky moc dobrý, ale jako... Tady v Česku pointa. Tady v Česku má taky vědma. Česku ne. No a tohle, přátelé, jsme si museli říct, protože aby tady Bubák vyřešil případ, to jsme dobrý, tady ještě neměli. To je dobrý. Podle mě štvaly ty šperky. Jo. Jakože kdyby mě někdo zamordoval a ukradl mi šperky, tak to, že jsem jako mrtvá, dobrý, to si vyřešte, ale ty šperky, ale ne. Takhle prosím vás to ještě dopadlo, že jsme teď chtěli na 4 roky. To je strašená garcné, že dáš svojí holce prostě šperky, co ukradneš mrtvý holce. Tak jsem se cítit ta holka, že jsi prostě nosila šperky. A ještě jako povánoční dárek. No. Takže. A my se tady s váma dneska rozloučíme vašimi fotografiemi. Tady žijeme pokr. Tady máme trojku, přátel. Na... Počkej, ale tady někdo... Já myslím, že to je MHDčko a to je asi to. Jak se tomu říká? Combine? Kombajn, traktor. Kombine. A vy jste na benzince, vy jste jeli bez tak za náma. Hele, víno, pizza a my. To je jako víno ženy zpěv, podívej. Tady slečna rozjímá v kanadské divočině. Aspoň teda předpokládám, že to je nějaká kanadská divočina. Vypadá to tak, viď? Hele. Naše mikiny, barvičky. Tady no, Grand Canyon. Tohle je ale frajeřna. A tady už má někdo náš nový merch. A jsou holky zasněžený.
Jako bez podtextu, jako sněhem. A vy jako... jste na trhách. Ano, na trhách. Jsou to vaše kelímky brněnský, je to Brno? Právě, že nejsou. Já nevím, jestli to je Praha tohle. To jsou nějaké staročeské kelímky. Staročeské kelímky, no tak já nevím. Tady máme další zločinožrouty na naší basadě. A ukončíme to dalšíma zločinožroutkama na naší basadě. A vy co píšete, že vaše fotka ještě nebyla, my na to jdeme opravdu postupně. Jako opravdu je vytiskneme všechny, jo? Jo. Hele, a hrozně často se teď stává, že mi někdo píše třeba na Instagramu a píše, chci vám poslat fotku, kdo vás poslouchám, ale nic nepřijde. Kontrolujte, ale zrovna dneska mi někdo píše, nešlo odolat a musím vám poslat fotku, kde vás poslouchám a není tam ta fotka. To musíte poslat tu fotku, to je celkem důležitý point, jo? Je to podstatný jako zkontrolovat si, že když už pošlete ten, tak se to nevadí, že ho pošlete zvlášť, ale tu fotografii. Jo, na to nezapomínat. Mějte se nám krásně, zůstaňte na svobodě a naživu a vidíme se příště. Pa, pa, pa.